Orion, Vladimír 518 a DJ Mike Traffic, tedy PSH, tedy Peneři Stýčka Homeboje. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vaše album vydaný v roce 2010 jste pojmenovali Epilog. Dost lidí si tehdy myslelo chvíli, než se to vysvětlilo, že to je jako vaše konečná, že jste tím uzavřeli kariéru a hotovo, to se ukázalo, že úplně ne. Teď jste vydali desku, která se jmenuje Debit a v tiskové zprávě říkáte: tři nadržení nový koně stáje Big Boss pracovali na svojí prvotině podle jejich vlastních slov celý život. Vůbec tomu nerozumím. To je super, tak to mělo být. Jo, to jsem opravdu rád. Já si myslím, že... To jako nějaká bouda na posluchače. Ne, bouda, jako to je bouda na nás, my prostě si s tím chceme hrát. Chceme se tím bavit a když jsme tvrdili, že to je poslední deska, tak to tak nebylo a když tvrdíme, že je to naše první deska, tak je to fakt ta poslední. Prostě je to neustálej twist někam dokola. Přijde nám vlastně nudný sama pro sebe to dělat vlastně tak, jak se to má dělat. Baví nás to dělat asi trošku jinak. Tomu chápu. A Debit je poslední deska? Debit je... Nebo za 10 let tady budeme sedět znova a vy budete říkat, ah, to byl for. Kežby. Ale teď věříme tomu, že to je fakt poslední. Tam jde o to, že u toho Epilogu to opravdu byla sranda, protože tam my jsme vlastně chtěli udělat divadelní představení o tom, jak končíme. A to jsme udělali, včetně jako totální nadsázky, že já jsem si založil agenturu Security, Orion je taxikář, Traffic je stánkař, jo? Takže prostě tam ta nadsázka byla jako zřejmá. A byla to opravdu jako, bylo to takový jako divadelní představení. Zatímco tady je ta nadsázka posunutá zase někam jinam. Ale ten obsah, že je to poslední deska, tomu v tuto chvíli opravdu věříme. Vám je přes 40, Vladimíre? Mně je 41. 41. Nejstarší Orion, že? Kolik? 43, by se o 2. 43. A mně je 39. Jo. Tak vlastně, jako co máte nabídnout? Jako co máte jako říct? Jako krepový a hiphopový scéně v Česku. No, právě možná ten nadhled celkově tím, že v podstatě nad náma věkově vlastně nikdo není v té zemi v rámci toho žánru. Tak my se s tím snažíme pracovat a vyrovnávat po svým, což je ten humor a jakási nadsázka, tak aby jsme se v tom cítili dobře, že jo? Jako, a ne aby jsme tady se challengeovali s někým, komu je prostě o 25 a víc míň. No, a to znamená, jako, že tam žádná challenge není? Tam jako není soupeření? Není... Pro nás už ne. V tom je ten for. Jako. A jak to je? Vy nemáte, jako, nemáte soupeře, nemáte konkurenci, anebo prostě to je akorát nějaký mindset váš? Prostě, to je náš mindset. No. My, samozřejmě ta konkurence je, jsou určitě lidi, kteří teď jedou víc než my, ale to, co máme těm lidem šanci nabídnout, nebo teď se vlastně dostáváme přímo k podstatě toho, co je rap. Jo. Rap by měl v podstatě být univerzální nástroj pro cokoliv. Není to podle mě, v tu chvíli, kdy to člověk začne vnímat jako nějaký semknutý kánon nějakého chování a nějakého věku a nějakého oblečení a nějakého zvuku, tak si myslím, že to prohrál. To je taky jako výsledek té úvahy, že jim je 41. K tomu jste dospěli v minulých letech, nebo protože... Postupem času, no. Jo, měl jsem pocit, že to tak vždycky je. A v minulých letech třeba i ve vašem podání, protože prostě nějak se oblíkáte, nějak se chováte, nebo jste se chovali, vaše klipy nějakým způsobem vypadaly. Popravdě řečeno, ten poslední klip, který je venku k tomu prvnímu tracku té desky, která ještě ve chvíli, kdy točíme rozhovor, není venku, tak vlastně ten klip se zas tak zásadně neliší od těch předchozích. To jsou PSA, to se nikdy nebude lišit. Jo? Jako my zároveň si udržujeme vlastně tu chemii takovou, jakou máme, ale čím dál tím víc, i když naplňujeme třeba kliše, protože už si velmi dobře uvědomujeme, že to je kliše, tak to děláme s takovou jako sebeironií, s takovým nadhledem, s takovým jako vlastně úsměvem na tváři, by se dalo říct, protože je to kliše, k tomu třeba patří. Jo? A někdy ho chceme dodržet, někdy ho chceme porušit. Ale je to prostě vědomí rozhodnutí, už zatímco samozřejmě jsme byli mladší, tak to s náma vláčelo samo o sobě, že? Teď už se nevláčí samo o sobě. Míň. Určitě, ale míň. Orion je zakladající člen PSH 93, 92. Tak nějak to asi. Tak nějak. Jako dokážete to srovnat s rokem 2019? Tak srovnání je to pro mě v tom, že vlastně to nadšení, s kterým se to dělalo na začátku, se vrátilo teď. Já jsem sám měl obrovský jako štěstí a radost, jako když jsme dělali tu desku a takhle vidím i ten výsledek, takže
což jsme nevěděli, že? Když jsme si řekli, že uděláme desku, jestli nám to půjde a jak to bude vypadat a jestli se do toho nebude nutit a jestli ho nebude moc na sílu. Ale vlastně jako to štěstí z toho dělání jako tam pro mě bylo dostatečný, takže já jsem úplně šťastný, jako nejvíc jak můžu být. Jste šťastný? Totálně, jako prožili jsme vlastně všichni tři stejný příběh, jo, že člověk do toho vstupuje s nějakým dotazníkem a výstup je naprostý úsměv. A proto je možná i jako to, o čem jsme se volili doteď, důkaz toho, že to je prostě nějaký kruh, protože my se cítíme vlastně jak na začátku nějakým způsobem. Je to dělaný jako s podobnou porcí naivity trošku, jo? Ale takový už jako vědomý naivity. To je jako když jsem mluvil o tom kliše, že to je vědomý kliše, tak i ta naivita, kterou jsme pouštěli třeba do té první desky, do repertoáru, tak to tam určitě je taky, ale už s takovým jako čtyřicátnickým úsměvem. No.